Laterna magika. To znie ako zaklínadlo. A také to je pěkně kouzelné. Protože to znamená divadlo a film a tancování a hudbu a černé divadlo a animace. A to všechno dohromady a naraz. Zní to trochu jako zmatek, ale představte si to spíš jako pucle. Když se podaří dát každý dílek na to správné místo, vznikne obrázek. V případě Laterny magiky to není jen obrázek, ale celý příběh. A ten náš, o kterém vám chceme vyprávět, se jmenuje Vidím, nevidím. A je to o mně, tedy já v něm hraju. Já taky, ale nikdy nehrajeme spolu, protože obě hrajeme holčičku a Gátku. O té to je. Střídáme se. Jo, střídáme se. Já jsem Ada. A já Rozárka, ahoj. V tom příběhu je naše maminka kadeřnice. A tatínek listonoš. Rozváží poštu po městě na kole. A také je tam pan doktor, ale to nebudu prozrazovat. No, trochu to prozradit můžeš. Tak dobře. Je tam pan doktor, protože je to trochu dramatický. Docela hodně bych řekl. No prostě. Agátka, když se narodila, tak neviděla. Maminka a tatínek z toho byli hodně smutní. Ale Agátka ne, protože jí to přišlo normální. Neviděla, že to má být jinak. Objevovala svět rukama, takže se ho osahala. Třeba tatínka poznala vždycky. Podle nosu. A maminku podle vlasů, co jí šimbali na tváři, když se k ní skláněla. A podle vůně. Vůně jsou důležité. A taky chutě. A zvuk, ten ti hodně napoví. Třeba sanitku, tu nesnášela. Měla z ní husí kůži. To se nedíví. Sanitka houká pěkně nepříjemně. Ale ráda poslouchala vodu, jak se vaří mamince v konvici, jak stékají kapky deště po skle okna, jak bubuní na parapet, jak pleskají na nataženou ruku. Měla ráda i zvuk cákání, když šlápla do louže. Neuměla si představit barvy. Nevěděla, co znamená modrý mrak, zelená tráva, žluté sklunce. Ale měla sny a měla přání. A jedno velké se jí splnilo, když pan doktor pozval znovu do nemocnice. A na to, jak to dopadne, se přijďte podívat sami, do divadla. Bude tam s námi naše hrací maminka Linda Rybová. A hrací tatínek Tomáš Měcháček. Ale to není všechno, také tanečníci souboru Laterny magiky. Ti, kromě toho, že tančí, tak se také strašně rychle převlíkají, protože mají hodně rolí. Mně se nejvíc líbí kostým kašně. Neprozrazuj! Nejlegračnější je pes, i když toho bych se měla správně bát. Tedy podle scénáře. Bát se máme těch kousavých schránek. A pak kdo tady něco prozrazuje? Ale to je důležitý, že máme velké speciální rekvizity. Říká se jim nadrozměrné, protože jsou daleko větší než v normálním světě. Třeba na křeslo se vejdeme celá rodina a některé vůbec nezvednu. Ty jsou určené pro černé divadlo. Hercům, kteří s nimi hrají, se říká černáci. Ale Maria, to je naše režisérka, jim říká černodivadelníci. Prý proto, že jí připadají víc jako kouzelníci. Mně zas trochu připadá, jako bychom hráli divadlo v kině před plátnem. Máme tam totiž i filmovou projekci. Jenže ten film je živý a hraje s námi. Třeba se dotknu pastelkou nakreslené kapky na plátně a ona se vybarví. Nebo si něco představuju, tedy já jako Agátka, a ono se to na plátně hned objeví. A protože je to Laterna magika a to je kouzlo, některé věci, zvířata a dokonce i lidé vystupují z plátna, z filmu, obživějí i na jeviště. I ti, co byli na plátně jenom animovaní. Zní to jako pohádka, ale aby to všechno dohromady fungovalo, spolupracuje na tom spousta lidí. Neuměla bych je všechny vyjmenovat. To já taky ne. Tak jim alespoň děkuju. Teď si musíme hlavně zopakovat text, abychom nic nepopletli. Jak to bylo? Budeme si vyprávět o tom, jak jsem byla malá. A zazvonil zvonec a pohádky byl konec.